Tak další dostupnou technikou by mohla být malba silnou kávou nebo nějakýma ovocnýma čajema nebo vyloženě černým čajem, zeleným čajem a v podstatě by se to dalo použít na bázi akvarelu. V podstatě bych řekl, že to je kávo kvarel a čaj kvarel. Ve zkratce. Samozřejmě můžeme kreslit tuškou, můžeme si udělat nějakou vizualizaci toho čaj kvarelu a kávo kvarelu. A většinou to bývá velmi jemné, takže v podstatě tady ty linie by tam mohly být fajn, které by to vlastně nějakým způsobem zcelily. A teď vlastně použít tu kávu, kterou budu jednotlivý ty části vybarvovat. Klidně tam vynechávat i bílá místa, která v podstatě tam udělají takovou prostorovou vizi. Finále má skoro stejnou barevnost jak ta káva, i když já jsem si vlastně nevypláchal ten štětec. Takže vzniká velmi taková jemná kresba, malba, kterou eventuálně ještě můžeme dotvářet tou tuškou. A prokreslit ji i do té mokré části, kde to bude mít zase jinou kresebnou verzi. Ve finále, jak to uschne, tak to bude mít takový trošku mapy, kde vlastně ten záznam se nám tam krásně zobrazí a vystoupí. Tak tady nám vznikla kresba kávou, čajima různého typu a tuškou a černou pastelkou.